Úžasné intro, které právě sledujete, patří třetímu dílu ze série bojovek Onimusha, která si svoji slávu vydobila nikoliv na osobních počítačích, nýbrž na konzolích. Bohužel díky naprosto odfláknuté konverzi, která zcela ignoruje specifika dané platformy, byla moje cesta k zajímavému obsahu skrytému pod nevábnou slupkou značně trnitá. A nedivil bych se, kdyby většina PCčkářů nad hrou zlomila hůl již na samotném začátku. Čeká vás příběh o středověkém samuraji Samanosukem, jenž bojuje proti démonickým stvořením zvaným Genma a jejich pánovi Nobunagovi. K němu se přidává francouzský policista Jacques v podání známého herce Jeana Rena, neboť démoni se díky vědeckým experimentům šílence Guildensterna přenesou v čase a zaútočí na současnou Paříž. Ale to stále není vše. Oba hrdinové si díky časovému přesunu prohodí svá místa. A zatímco Samanosuke se kromě likvidace monster bude učit používat mobil, Jacques obrazně řečeno omládne o 500 let. Do toho si přidejte poletující vílu Ako, která bude oběma mužům dělat společnost, přimíchejte trochu patosu v podobě hledání klíče k srdci toho druhého mezi Jacquovou přítelkyní Michelle a jeho synkem Henrym a máte z toho pořádnou porci guláše, která vystačí na několik dní. Použité vypravěčské postupy jsou každopádně natolik fikané, že i takováhle dle prvních dojmů bláznivá pohádka pro dospělé vás nadlouho přivaří k židli. Podobně jako u Metal Gear Solid se tu střídají nedlouhé herní pasáže s povedenými příběhovými animacemi, které v řadě případů přináší nečekaný zvrat a tudíž máte neustále nutkavou potřebu zjistit, jak to bude dál. Jednu chvíli hrajete za Samanosukeho, v zápětí zase za Jacquea, přičemž oba vládnou zcela odlišným bojovým stylem a pochopitelně i zbraněmi, jimiž porcují své soky. Navzdory tomu, že se vám zpočátku může zdát repertoár úderů poněkud omezený, není tomu tak. Vedle základního útoku můžete používat silný magický výpad, Samanosuke navíc velmi dobře ovládá luk. Provedení dalších chvatů je pak vázáno na správné načasování. Pokud v pravou chvíli provedete úhybný manévr či kryt, můžete způsobit kritický zásah a z nepřítele nadělat sekanou jedním tahem. Tyto údery se navíc dají řetězit. Díky magické rukavici vysáváte z mrtvých soupeřů duše a ty pak u takovýchto magických zrcadel vkládáte do svého vybavení. Onimusha 3 pro PC je typickým příkladem zprzněného převodu z konzole, který nebere žádné ohledy na rozdílnost obou platform. Pokud ale máte vhodný gamepad a přenesete se přes zastaralé technické zpracování, nebudete zklamáni. Na podobně propracovanou bojovou hru s napínavým dějem totiž jen tak nenarazíte.